Těšila jsem se hodně, protože ta pauza byla dlouhá a mě to doma opravdu nebaví. Ale určitě je to jako velká výzva ty děti po takové době zase dát do pohybu. Děti si myslím, že ohromně, protože jim strašně chybí ty kamarádství, chybí jim ty parťáci v tom týmu a prostě jakýkoliv kontakt a pohyb jim prostě chybí strašně moc. Pro trénink týmového sportu je to hodně náročný, protože se dají odehrávat oficiálně jenom dvojice a ve dvojicích samozřejmě můžeme dělat různý úpolové hry a tak podobně, ale prostě není to fotbal, nemůžeme si zahrát hokejbal a tak dále. Je to spíš takový kondiční trénink a s malýma dětma, jako mám ještě já, to je trošku náročnější, aby je to tolik bavilo, jako je baví prostě zahrát si fotbal, rugby a podobně. Tak hodně se soustředíme na koordinaci, nějaký základy zpevnění těla, protože a taky nějaký protažení, protože ty děti vlastně tohle všechno jako nedělali. Některý ty živější chodili hodně ven, taky záleží, jaký mají možnosti doma a tak, ale takže především na tyhle ty věci, které potřebujeme teď jako dohnat v tomhletom jejich věku. U některých dětí je to výraznější než u jiných. Každé dítě to má jinak, ale i děti, které teda říkají, že byli venku a že jako chodili něco dělat, tak otázka je taky, co dělali. Jestli, že si hráli s hokejkou na jednom místě, ale zase třeba nechodili někam lítat po lese a lézt různě všude možně, tak samozřejmě ta kondice tam je šla hodně dolů a když mají třeba uběhnout nějaký kus nebo vydržet delší dobu něco vykonávat, tak je to pro něj větší problém než pro jiné děti. Myslím si, že je hodně. V rámci republiky samozřejmě by to mělo být všude velice podobný nebo stejný. Ale pak ten rozdíl podle mě může hodně nastoupit časem i na té mezinárodní scéně, protože ty ostatní země samozřejmě ty opatření měly každá jinak a to se možná projeví. No, já doufám samozřejmě v to nejlepší a chceme v tomhle směru být jako pozitivně nastavený a máme připravený vlastně všechny varianty tréninku, které by mohly nastat, ale upřímně se obávám, že se to může vrátit.